Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude taková malá recenze na produkty od BornPretty.com, BornPrettyStore.com a dostala jsem zase další spolupráci. Tu první jste mohli vidět ve videu na razítkový nechty. Takže mohla jsem si vybrat asi 3 nebo 4 věci, tak jsem si vybrala 3 věci a vybrala jsem si takový růžičky jakoby plastový nebo 3D růže. Hodně vystupujou a trošku mi to překáželo v normálně prostě denním životě, takže jsem si je sundala. Není to moc praktický ty růže, jo, ale vypadá to nádherně třeba na nějakou svatbu nebo ples. To je úplně super, si myslím, takový romantický, takový ňuňu. Potom mi byly zaslány takový jakoby korálky nebo diamantíky na řetízku. Ještě dostala, nebo vybrala jsem si takový jako štětec. Měl to být štětec jakoby na oči, ale jako upřímně. Já ten štětec na nic nepoužiju, myslela jsem, že bude hustší a trošičku větší, ale bohužel je to maličké štětec, tenoučkej. Chlupy z něj nepadají, ale je opravdu hodně tvrdý, takže... A budu to vlastně používat na to, že když třeba přejedu lakem přes nehet, tak vezmu ten štětec a namočím ho do odlakovače a hezky to setřu. Pro mě to víc precizní, než třeba nějaká tuška namočená do odlakovače nebo tak, tyčinka myslím. Takže podle mě to je lepší, jako využití to má, ale určitě to nepoužiju na oči nebo na něco takového. A tady vypadá ten štětec, který jsem dostala. Tohle jsou ty 3D růže. Tady vlastně můžete vidět ten řetízek s kamínkama, který jsem nastřihávala teda potom. Jdeme teda na věc. Nejdřív jsem si teda vzala lepidlo, nějaký na řasy nebo na nechty, to je jedno. A potom jsem vlastně trošku nakapala na ten nehet a přiložila jsem na to tu růžičku. Lepidlo jde teda na ty kamínky v bokem, nastříhnu si je a pomalu si začnu lepit k té růži. No ale to vypadá nějak takhle, můžeme ty růže přidat i 2, jestli chcete, ale opravdu teda hodně vystupuje. A teď si ukážeme, jak odstranit lak, pokud jsme trošku přijeli. Takže si vezmu ten štětec a namočím ho do trošku odlakovače. A potom jenom přejdu to místo, kde jsem udělala chybu. Když už mám všechno hotovo, tak ty nechty vypadá nějak takhle. Je to super romantický, něžný. A podle mě se to opravdu hodí na nějaký ples, svatbu nebo třeba na ten Silvestr, který už teda za náma. BornPretty.com, moc děkuju. Jejich adresu nebo web budete mít dole v popisku, tak se již tak podívejte. Mají tam moc hezký věci na nechty a i na něco jiného než na nechty. Mají tam prostě různé věci. Je to takový asijský e-shop, je to něco jako eBay nebo Amazon nebo AliExpress. Je to zaměřený na prostě nechty, vlasy a make-up, jo. Jinak mají tam free shipping, myslím, že na všechno. Nějak jsem se zakecela a zapomněla jsem se rozloučit, takže přeji vám krásný nový rok a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!